Tak, vítejte u dalšího, dneska jsou tady další levely od fanoušků. Pojďme si tedy dát kolo tvůrců. Asi má od minula depresi. Není to Geo.cz? Není to ani Jakubko 2005? Já už na to seru! Tak vypadá, tak kolo tvůrců už tady asi dlouho neuvidíme. Ok, první level, který tady dneska budeme mít, je Gamingas DL Demo. Co by asi DL mohlo znamenat? Download? Od Lukase. Ok, pojďme tady stáhnout song Avicii Levels. To se bojím, to se teda bojím, aby to nebylo copyrightovaný. Dobře, co tady k tomu píšeš? Demo 1, ok, skvělý popis. Tak pojďme na to. Ok, doufejme, že Gamingas nezíská nějaký ten strike. Ale ok, je to jenom tajný level. Já to musím nějak přehlušit tu hudbu, aby to content ID nenašel. Takže pozor. Ok, duál se mi nelíbí. Vy víte, že já nesnáším ten duál. Ok, a tak to bylo velice krátké, ano. Bylo to teda hezké, musím udělat hezké, ale počkej, krátké, já jsem ani tenhle level nestihl střebat. Počkej. Ok. No. Ok. Zajímavé, hezky to tady svítí, hezká kombinace barev. Ok, samozřejmě tomu dáme like, ale bylo to velice krátké, takže asi easy dáme, kolik jsme na tom dali pokusů. 6. Minule jsme taky dali 6 pokusů, dali jsme normál tomu. Ok, nevadí. Co tady napíšeme za komentář? Já nevím, asi třeba napíšeme good, protože já absolutně nevím, co k tomuhle levelu napsat. Bylo to krátký, bylo to hezký, ale prostě tady nejde nic vymyslet, oh bože. Ok, good by mohlo stačit. Pojďme tedy dál. Ok, druhý level se jmenuje Gamingas Layout H. Od Yazerplay, ano, co tady znova píšeš. Může se ti tenhle level zdát škaredý, ale když se vám podíváš do duše, je pěkný. Ano, nesmíme zapomenout myslet na duše levelu, to je to nejdůležitější. Ok, budu se tedy tomuhle levelu dívat přímo do duše. Přesně jak chceš. Žádné komentáře, ok. Stáhneme song. A jdeme na to. Dobře. A ano, layout. O ne. O ne. Kolikrát já jsem říkal, že nechci challenge. A potom jsem říkal, že chci challenge, ale nevím, to je jedno. O ne. Tak pojď. Ok, zatím to teda dáváme. Nechce se mě zrovna dávat. Ok, dáme si teda practice. Uvidíme, jestli to nějak dokážeme. Dobře. Tady je takový strašný straight fly, to se mi nelíbí. Ok, když tedy dáme tenhle straight fly, já si zipnu checkpointy. Co nás čeká potom? Ok, robot, o ne. Ok, UFO, o ne. Prosím vás, challenge, ne. Já se tomuhle levelu nebudu dívat do duše. Tohle je hnusné. No, GG, jakože Gamingas, no. Aspoň taková hezká reference. Ale občas se stane, že v levelech od fanoušků máme level, který nedokončíme. Už se to dlouho nestalo, ale tohle bude asi zase jeden z těch levelů. Já nebudu tady 215 pokusů. Ach, fuj. Absolutní hnusár na tenhle level. Tohle se mě nechce hrát. Tohle si dáme někdy jako za trest. Ale tohle ne. Dobře. 47, jsme skoro v půlce, ale ne, tohle asi dneska nebudeme dělat, tohle si necháme na někdy jindy. 50, jako asi bychom to mohli dát, tak počkej, já si to nechám na později a tady ti vyskočí video, jak jsem to dával. To udělám třeba někdy večer, teďka nemám nějak extrémně moc času. Ok, Gamingas nejspíš dokázal level, takže dáme like, dáme, co to bylo, to byl takový určitě insane, takový osmičkový insane, komentář, napíšeme, až to dodělám, takže tam bude. Ok, pojďme tedy dál. Třetí level, který tady dneska máme, je Deltarune od Aidam GD. Já mám pocit, že
od tohohle týpička jsme tady ještě neměli level, takže počkej, musíme samozřejmě zatleskat každému novému tvůrcovi, co tady k nám do levelu od fanoušku přijde. OK, to je skvělé. Dobře, jdeme si teda stáhnout song, co nám tady k tomu píšeš. Level inspirovaný hrou Deltarune. Asi jeden z nejlepších levelů, co jsem kdy udělal. Pro Fifka, Gaminga se a sama Fibio, good luck. OK, to je skvělý popis. Jeden z nejlepších levelů, tak jsem ano, jsem maximálně vytěšený, tak uvidíme. Uhu, cool, viděl jsem video. Díky za podporu. Bloodbath, ano, really cool, OK. Začíná být velice maximálně vytěšený, tak pojďme. Dobře. Deltarune. Logo. OK. Tady máme. Krásné. O, ne, wow. OK. OK. Dobře. Točí se nám tady srdíčka, kříže a ty, jsou tam někde piky? A, tam jsou piky a ještě k tomu káry. OK. Zatím nádherné. Tak pojď. Bojím se trošku toho, že je to long. Aby to ještě nebylo těžší než ten minulý level. O, ne. Dobře, wavka. Zatím nic extrémně těžkého. 14%. OK. Zase nastává čas na to, aby jsme si dali teda practice. Uvidíme, co zjistíme. Pojď. OK, jednoduché, jednoduché. Tady půjdeme takhle dolů. Easy, easy. Pojďme zápasit. O, ne. Dobře, máme tady boss fight. Máme tady dokonce... Máme tady dokonce i značení, že tady na nás něco útočí, takže hezké. Hezké. Dobře. Kari. O ne. OK, klec se nám hýbe nahoru, dolů, doleva, doprava. Asi nejspíš. Aha, tak ne. Dobře. O, to je hezké. To je tam, to jsem viděl z Deltarune, to je taková tam. To má strašně hezkou hudbu, tady ta část Undertale, teda Deltarune. O, nádherné, dobře. Skáčeme, skáčeme. Easy, tak pojď teďka, tady asi nejspíš bude nějaký drop. Tak co tady zjistíme? Tak počkej, počkej. Ano, to je Card Castle. Chápu, chápu, nikdy bych měl ještě dotočit Deltarune, o ne. Ten triple tady musel být. OK, obrací se nám to, to je... Ach, jak já to hejtuju. Aha, tak tady stačí jít úplně dolů takhle. Chápu, chápu, chápu. OK, orby, pavouk, jednoduché. Tady nic extrémně těžkého, wow. OK, nic zatím extrémně těžkého. Až na to, že tohle je celkem těžký, takže ale ne, ne extrémně. OK, pojď. GG, aha. To už je konec. Tak co se teďka stane? Díky za hraní. Bye, Idam. OK, dedicated to. Fucky. Sakra, já jsem řekl fucky. Samfibi, Gamingas a Fifko. Ano, nádherné. Dobře, pojďme tady na to. Byl to celkem dlouhý, takže si to nějak extra teďka nepamatuju. Takže doufejme, že to bude easy. Dobře, o ne, tady to bojování. To hejtuju. Já i když tady mám značení, tak to failím. Já ti to teďka názorně ukážu. Dolů, dolů. A. OK, tady by možná bylo trošku hezčí v této části. Je vidět, že na konci se to tam prostě už trošku, jako jak bych to řekl, zneviditelňuje. Takže ti radím to označit a tam je nějak, když to označíš a jak tam dáváš edit group, tak tam je někde tlačítko don't fade a don't ještě něco vedle toho. To bych ti radil odškrtnout, protože bude to možná vypadat trochu líp. OK, ale jinak hezké, hezké, dobře. OK, pojď, pojď. Co teďka tady bude? Jo, teďka nahoru. Dolů, ha, Gamingas. Možná ještě tady nějaké značení, já potřebuju značení všude. OK, počkej, tak nahoru. A 31, tak posunuli jsme se o procento. To absolutně nic není. A 32, zase po procentu, šílené. OK, tady už je to jednoduchý, tady už je to jednoduchý, celá ta část. Tam jsem si možná trošku našel takový jakoby způsob, jak to udělat. Nevím, jestli to bude fungovat, ale... OK. Že... O ne, tady ten konec, co mě zase bude štvát. OK, tady tam u toho, kde je ta zelená, počkej, já si ještě trošku stíším hudbu. Tam, kde je ta zelená věc, jak se to hýbe nahoru dolů, tak tam, když se posunou ty kříže, tak ono se tam začne hýbat. Takže
to je možná jenom takové jako značení, nevím, nic moc. Pardulu je to taky těžký, takže, och, ne. Huh, okej, okay. Tak sleduj. Ah, 38, okej, okay. Aspoň jsme to dali. Ah, to je prostě tak strašně retardovaně těžký level, oh ne. 42, blížíme se, ale je to strašně pomalu, oh ne. Ještě tam na konci ten robot, ne počkej, ne robot, ten pavouk, aha, to je tak strašně hnusný než na tom konci. Oh, to se bojím, jestli narazím na tom konci, tak prostě končím s tímhle levelem. Budu si muset tak spravit chuť. V historii levelů od fanoušku už se stalo, že jsme nedokončili level, ale že bychom nedokončili dva levely v jedné epizodě. To se ještě nestalo, tak dámy a pánové, taková premiéra dneska. Je. Pojď. Ok, teď je to velice jednoduché. Ten tom nejde zatím nic pokazit, teďka tady ten card castle. Tak pojď. Pojď, teď tady bude ten retardovaný pavouk. Pojď. 70%, ok. Zase, jestli ten level dodělám, tak prostě ti to tady sem ještě teďka hodím. A dejme si ještě zpříjemnit teda chuť nějakým tím Jakubkovým levelem. Prosím, že tohle nebude těžký medium, to by se mohli dát. Počkej, ještě teda hodím like. Já už tam teďka házím ten démon, to prostě nejde. Tak pojďme si zpříjemnit chuť nějakým tím Jakubkovým levelem. OK, hezké pozadí. A orb je pryč, děkuji ti Jakubko. Ano, hezké pozadí, bliká to tady, paradoxer. Okej. Tak pojď, teď tady bude určitě nějaký boss fight. Tak pojď, jo, on tady střílel tady. Okej, nehýbe se. Krásné, jenom se tak dívá, můžeš se na mě dívat. Okej, Flowey, Papyrus, Sans, a tady nějaký pes, Bendy, okej, všude tady ten Vortex efekt, zajímavé, hezké, tak pojď, co teďka tady layout, jednoduché, a míč, nejaký jsme tohle dali pokus na první pokus, a tak to prostě musíme dát easy, počkej, co teda napíšeme, očekávám Sans, versus Paradoxer. Okej, to zní celkem zajímavě. Dneska tohle byla asi nejhorší epizoda, co jsem kdy tady v levelech od fanoušků měl tady tolik retardovaných challengeů. Okej, já teda doufám, že jste si užili dnešní video. Uvidíme se u dalších videí. A čau.